Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Srimad Bhagavatam, 8th Canto, Chapter 3, Gajendra's Prayers of Surrender, Text 2. Srimad Bhagavatam, zpěv 8, kapitola 3, Gajendrovy modlitby, sloka číslo 2. Translation. The king of the elephants, Gajendra, said, I offer my respectful obeisances unto the Supreme Person, Vasudev, Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Because of him, this material body acts due to the presence of spirit, and he is therefore the root cause of everyone. He is worshipable for such exalted persons as Brahma and Shiva, and he has entered the heart of every living being. Let me meditate upon him. Překlad. Král slonů Gajendra řekl, s úctou se klaním nejvyšší osobě, Vásudevovi, Om Namo Bhagavate Vásudevaya. Díky němu toto hmotné tělo jedná, je-li v něm přítomná duše, a on je proto základní příčinou všech. Je hoden uctívání vznešených osob, jako je Brahma a Shiva, a vstoupil do srdce každé živé bytosti. O něm chci meditovat. Purport by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. In this verse, the words etach chit atmakam are very important. Význam od jeho božské milosti A.C. Bhaktivedanty Swamiho Prabhupády. V tomto verši jsou velice důležitá slova etach chit atmakam. The material body certainly consists only of material elements, but when one awakens to Krishna conscious understanding, the body is no longer material but spiritual. Hmotné tělo se sice skládá jen z hmotných prvků, ale jakmile živá bytost procitne a začne uvažovat na úrovni vědomí Kršny, tělo přestává být hmotné a stává se duchovním. The material body is meant for sense enjoyment, whereas the spiritual body engages in the transcendental loving service of the Lord. Hmotné tělo je určené pro smyslový požitek, zatímco duchovní tělo se věnuje transcendentální láskyplné službě Pánu. Therefore a devotee who engages in the service of the Supreme Lord and who constantly thinks of him should never be considered to have a material body. O oddaném, který slouží nejvyššímu Pánu a neustále na něho myslí, si proto nikdo nemá myslet, že má hmotné tělo. It is therefore enjoined Gurushu Naramatihi. One should stop thinking of the spiritual master as an ordinary human being with a material body. Z toho důvodu písma přikazují Gurushu Naramatihi. Přestaňte považovat duchovního mistra za obyčejnou lidskou bytost s hmotným tělem. Arche Vishnu Shiladhi. Everyone knows that the deity in the temple is made of stone, but to think that the deity is merely stone is an offense. Archaje Vishnau Shiladi. Každý ví, že božstvo v chrámu je z kamene, ale považovat ho za pouhý kámen je přestupek. Similarly, to think that the body of the spiritual master consists of material ingredients is offensive. Myslet si, že tělo duchovního mistra tvoří hmotné složky, je rovněž přestupek. Atheists think that devotees foolishly worship a stone statue as God and an ordinary man as the guru. Ateisté si myslí, že oddaní pošetile uctívají kamennou sochu jako boha a obyčejného člověka jako gurua. The fact is, however, that by the grace of Krishna's omnipotence, the so-called stone statue of the deity is directly the Supreme Personality of Godhead, and the body of the spiritual master is directly spiritual. Skutečnost je však taková, že díky Kršnově všemohoucnosti je takzvaná kamenná socha božstva přímo nejvyšší osobností božství a tělo duchovního mistra je přímo duchovní. A pure devotee who is engaged in unalloyed devotional service should be understood to be situated on the transcendental platform, Sagunan Samatityaitan Brahmabhuyaya Kalpate. Čistý oddaný, který se věnuje čisté oddané službě, má být chápan tak, že je na transcendentální úrovni, Sagunan Samatityaitan Brahmabhuyaya Kalpate. Let us therefore offer our obeisances unto the Supreme Personality of Godhead, by whose mercy so-called material things also become spiritual when they are engaged in spiritual activity. Pokloňme se proto nejvyššímu Pánu, osobnosti božství, jehož milostí se takzvané hmotné věci stávají duchovními, jsou-li používány k duchovním činnostem.
Omkara, pranava, is the symbolic sound representation of the Supreme Personality of Godhead. Omkára, pranava, je symbolické zvukové zastoupení nejvyšší osobnosti božství. Om Tat Sat iti nirdesho brahmanas trivida smritaha. The three words Om Tat Sat immediately invoke the Supreme Person. Om Tat Sat iti nirdesho brahmanas trividha smritaha. 3 slova Om Tat Sat bezprostředně vzývají nejvyšší osobu. Therefore, Krishna says that he is Omkara in all the Vedic mantras, pranava sarva vedeshu. Proto Krishna říká, že on je Omkára ve všech védských mantrách, pranavach sarva vedeshu. The Vedic mantras are pronounced beginning with Omkara to indicate immediately the Supreme Personality of Godhead. Na začátku všech védských manter se pronáší Omkára, aby se tím poukázalo na nejvyšší osobnost božství. Srimad Bhagavatam, for example, begins with the words Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Šrímad Bhagavatam například začíná slovy Om Namo Bhagavate Vasudevaya. There is no difference between the Supreme Personality of Godhead Vasudev and Omkara Pranava. Nejvyšší osobnost božství Vasudeva a Omkara Pranava se od sebe neliší. We should be careful to understand that Omkara does not indicate anything nirakara or formless. Musíme dbát na to, abychom pochopili, že Omkára neznamená nirákára, cosi beztvarého. Indeed, this verse immediately says Om Namo Bhagavate. Tento verš hned na začátku říká Om Namo Bhagavate. Bhagavan is a person. Bhagavan je osoba. Thus, Omkara is the representation of the Supreme Person. A Omkára je tedy zastoupením nejvyšší osoby. Omkara is not meant to be impersonal, as the Mayavadi philosophers consider it to be. Omkára není neosobní, jak si myslí majaváčtí filozofové. This is distinctly expressed here by the word Purushaya. To je zde jasně vyjádřeno slovem Purušája. The supreme truth addressed by Omkara is Purusha, the supreme person. He is not impersonal. Nejvyšší pravda, oslovovaná Omkárou, je Puruša, nejvyšší osoba. Není neosobní. Unless he is a person, how can he control the great stalwart controllers of this universe? Jak by mohla ovládat mocné vládce tohoto vesmíru, kdyby nebyla osobou? Lord Vishnu, Lord Brahma, and Lord Shiva are the supreme controllers of this universe, but Lord Vishnu is offered obeisances even by Lord Shiva and Lord Brahma. Pán Višnu, pán Brahma a pán Shiva jsou nejvyššími vládci vesmíru, ale dokonce i pán Shiva a pán Brahma se klaní pánu Višnuovi. Therefore, this verse uses the word Pareshaya, which indicates that the Supreme Personality of Godhead is worshipped by exalted demigods. Proto je v tomto verši použito slovo Parešája, které vyjadřuje, že nejvyšší osobnosti božství uctívají vznešení polobozy. Pareshaya means Parameshvara. Parešája znamená Parameshvara. Lord Brahma and Lord Shiva are Ishvaras, great controllers, but Lord Vishnu is Parameshvara, the supreme controller. Brahma a Shiva jsou Išvarové, mocní vládci, ale pán Višnu je Parameshvara, vládce ze všech nejvyšší. So some persons think that we're making too much of the distinctions between Lord Krishna or Lord Vishnu and others. Někteří lidé si myslí, že my děláme moc velké rozdíly mezi pánem Kršnou nebo Višnuem a všemi ostatními. They prefer to see things as one. Oni raději koukají na všechno jako na jedno. Because they feel that having many distracts and makes it material. Protože si myslí, že v tom množství, že nás to bude odvádět a že to je hmotné. So they are the Mayavadis. To jsou Majavády. And then there are those who also have a background in Mayavad. They say that you can worship any of the demigods or any of the gods and it's the same. A potom jsou tu další, kteří také vycházejí z Majavády a ti říkají, že můžete uctívat jakéhokoliv poloboha nebo boha a je to vždycky to samé. And their conclusion is, because ultimately we're all going to merge into the one and become the one anyway.
A je to jejich závěr, který říká, že nakonec stejně všichni splyneme v tu jednotu a budeme jedno, tak na čem záleží. For the time being, if you need to aid your meditation, you can fix your mind on some deity. Even a deity of Vishnu is all right. Ale teď, abyste jako upevnili svou meditaci, tak můžete si pomoct tím, že se fixujete na nějakou podobu, například Vishnu, a ten je taky v pohodě. Because of their poor fund of knowledge, they ultimately think that the supreme absolute truth is impersonal. Kvůli svému chabému poznání si myslí, že nejvyšší absolutní pravda je neosobní. Therefore there's these two big schools, the Mayavadis and the Vaishnavas. Proto existují ty dvě velké školy, Mayavadi a Vaishnavové. And the Mayavadis always put forward the idea that Kaivalyam, this merging into one, is the ultimate realization, the ultimate perfection of everything. A Mayavadi neustále tlačí do popředí tu myšlenku Kaivalyam, neboli že to splynutí v jedno je ta úplně nejvyšší cíl všeho. And they give examples, analogies like rivers flowing into the ocean become one with the ocean. A používají analogie jako řeky, které tečou do oceánu, se stávají jedním s oceánem. No distinctions anymore. Už se mezi nimi nelze rozlišit. But is it true? Ale je to pravda? Does the water flowing in from the river into the ocean, does it become one with the ocean? Je pravda, že voda, která teče tou řekou do oceánu, se stane jedním s oceánem? In all respects? Ve všech ohledech? No. Ne. It becomes one in some respects. Ono v jistém ohledu se stane jedním. It becomes one in the sense that it's difficult for the ordinary person to distinguish the water that's flowed into the ocean from the water that was already in the ocean. Je to složité v tom smyslu, že pro obyčejnou osobu je velice těžké rozlišit tu vodu, která přitekla do toho oceánu, od té vody, která už tam byla. So therefore the impersonalists present this theory because to the common man it seems to make sense. Proto impersonalisté tuto teorii nebo analogii používají, protože pro obyčejného člověka se zdá, že to dává smysl. But what is the water coming from the river made of? Ale z čeho je vytvořená ta voda, která pochází z té řeky? Trillions of molecules of water. Jsou triliony molekul vody. Are those molecules annihilated when they enter into the ocean? Jsou tyto molekuly zničeny, když vstoupí do oceánu? Any scientists here like to answer that? Je tady nějaký vědec, který by na to rád odpověděl? Do those molecules remain or do they merge? Zůstanou tyto molekuly nebo se nějak rozplynou? They remain. Oni tam zůstanou. They may be difficult to ascertain, but they remain. Může být složité je odlišit, ale pořád tam jsou. The quantity of water in the ocean, if you were able to measure it, you would see that it's increased. Pokud byste byli schopni změřit množství vody v oceánu, tak byste viděli, že se zvětšilo. At every moment. V každém okamžiku. And even the theory that the ocean is one is also a fallacy. A dokonce i ta teorie, že oceán je jako nějaká jednota, je špatná. Where is the oneness in the ocean? Where is the oneness? Jo, kde je ta jednota v tom Is oceánu? that right? Oneness? Jednota. Where is the oneness in the ocean? Kde je jednota v oceánu? The ocean is made of trillions of molecules. Oceán je vytvořen z trilionů molekul. Each molecule different than the other. A každá molekula se liší od těch ostatních. There are millions and trillions of plants in the ocean. Jsou miliony a triliony různých rostlin v oceánu. They're different from the water. A ty se od vody liší. And there are billions and trillions of fish in the ocean. A také jsou biliony a triliony ryb v oceánu. If you say they're one, then when the shark comes, you shouldn't embrace the one. Take your bath in the shark. Pokud říkáte, že to všechno je jedno, tak až k vám připlave žralok, tak byste se na to měli koncentrovat, že to je všechno jedno a obejmout ho. Mayavadi says the ocean's one, so here's the shark. Take your bath with the shark. Takže Mayavadi říkají, že oceán je jednota, tak tady máte toho žraloka a vykoupíte se s ním. It's all one. Všechno to je jedno. What are you afraid of?
Čeho se bojíte? Why are you making distinction? No, I don't want to take a bath. I don't want to go swimming with the shark. Why not? It's all one. Proč takhle rozlišujete? Proč říkáte, že se nechcete vykoupat se žralokem, když je to všechno jedno? Take your practical philosophy and put it into practice. Vemte svou filozofii a uveďte ji do praxe. You're saying it's all one, but you're making distinctions between the shark and the water. Říkáte, že všechno je jedno, ale najednou rozlišujete mezi vodou a žralokem. So the whole philosophy, the whole thing that they base on this analogy is fallacious. Takže všechno to učení, které je založené na této analogii, je chybné. There is no oneness. Žádná jednota neexistuje. Even in the Brahma Jyoti is made of trillions and trillions of individual living entities. Dokonce i Brahma Jyoti je vytvořená z bilionů a trilionů individuálních živých bytostí. There's no oneness there either. Dokonce ani tam není žádná jednota. You can say there's oneness on one level. Můžeme říct, že na jedné úrovni tam je nějaká jednota. It's like when the sun is giving off its, sometimes we have sun here, the sun is giving off rays. Jako například slunce. Občas i tady vidíme někdy slunce a můžeme vidět ty paprsky. Trillions and trillions of individual sun rays are emanating from the sun. A to jsou biliony a triliony individuálních slunečních paprsků, které emanují ze slunce. Can you say that they're one? Můžete říct, že jsou všechny jako jeden? You can say they're one in one sense. V jednom smyslu ano. But they're not one in all senses. Ale ne v každém smyslu. Just like we say that the oneness, the sun is coming into our room. Jako například říkáme, že slunce vstoupilo k nám do místnosti. But that doesn't mean that the sun planet is coming into the room. Ale to neznamená, že ta sluneční planeta vstoupila do místnosti. Badanti tattvavidas tattvam yajkyanam advayam prameti paramatmeti bhagavaniti shabdite. This is a very important verse. Toto je velice důležitý verš. This is the verse that distinguishes the Mayavadis from the Vaishnavas. To je verš, který odlišuje Mayavadi od Vaishnavu. And it shows that the Vaishnavas have superior understanding of the absolute truth. A ukazuje, že Vaishnavové mají vyšší pochopení absolutní pravdy. They make distinctions between the impersonal energies of the Lord, the localized Paramatma feature, super soul of the Lord, and Bhagavan, the fountainhead, the original personality, who's the source of everything. Protože ukazuje, že je rozdíl mezi tím neosobním brahmanem, tou lokalizovanou paramátmu nad duší pána a Bhagavánem, tou osobou Boha. Not only do the impersonalists consider that the Supreme is impersonal, but they also consider themselves to be impersonal. Nejen, že Majavádi říkají, že absolutní pravé je neosobní, ale dokonce říkají, že i oni sami jsou neosobní. And therefore their goal is to merge and to give up their individuality and become one with the impersonal Brahman. A proto jejich cílem je vzdát se své individuality a stát se jedním s tím neosobním brahmanem. And they prefer chanting Om. A proto preferují zpívání Om. Because Om apparently doesn't have any designation it's not linked to any persons. Protože Om, aspoň to pro ně tak vypadá, není spojeno s žádnou osobou. But it is linked to a person, and Prabhupada is elaborately explaining that here, that the whole Vedas are linked, Omkara, Pranava, to the supreme personality of Godhead, Vasudeva, Krishna. Ale tady Šrila Prabhupád vysvětluje, že Omkára je spojená s osobou a že všechny Védy poukazují na nejvyšší osobnost, na Kršnu. Krishna says, Pranava sarva vedeshu. In all the Vedas, I am Omkara. Krishna říká Pranavah sarva vedeshu ve všech védských verších, já jsem Omkára. Who's speaking that? A kdo to říká? The impersonal? Něco neosobního? Brahman? Is the impersonal Brahman speaking? Mluví tam neosobní Brahman? No, it's Krishna speaking. Ne, Krishna mluví. Krishna is saying, I am the source. That Omkara is myself. Krishna říká, já jsem zdrojem, ta Omkára, to jsem já sám.
So therefore the impersonalists are misled and they're misleading others. Proto impersonalisté jsou svedeni a svádějí druhé. And we see that this impersonalism, nirvishesha, shunyavadi, is expanding. It's all over the world. A my vidíme, že tento impersonalismus, nirvishesha, šunyaváda, že se expanduje všude po světě. And the impersonalists become enemies of the Supreme Personality of Godhead. A že impersonalisté se stávají nepřáteli nejvyšší osobnosti božství. They say that the absolute truth has no head, no arms, no face. Říkají, že nejvyšší nemá žádnou hlavu, žádné ruce, žádnou tvář. So what is it that has no head, no arms, no legs? It's a dead body. A co to asi může být, když to nemá ruce a hlavu, mrtvé tělo? So they have relegated the beautiful dancing, flute playing, Govinda, Murlidhar, into a dead lump of nothing. Takže oni zdegradovali toho tančícího Govindu, který hraje na flétnu, na hroudu ničeho. They're killers. Killers of the soul, whoever he may be, must enter into the darkest regions of ignorance. Jsou to zabijáci duše a proto se vstupují do těch nejtemnějších oblastí existence. Therefore, the Vaishnavacharya say, Kaivalyam narakayate. This oneness is hellish. Even the thought of it's hellish. Proto vajšnavští ačárové říkají, že už jen myšlenka na tuto jednotu je pekelná. How can one entertain this thought that the absolute truth is without face, without beauty, without personality? Jak někdo může vůbec vyživovat tuto myšlenku, že absolutní pravda je bez krásy, bez těla, bez ničeho? Because they have no love for the Supreme Personality of Godhead. Je to proto, že oni nemají žádnou lásku k nejvyšší osobě. And therefore it's pointed out that their destination, Brahma Jyoti, is the same place that the demons who are killed by Krishna attain. A proto je poukázáno na to, že jejich cílem je Brahma Jyoti, což je stejné místo, kde končí démoni, které Krishna zabije. They're put on the same category, the same level, because that's their destination. Oni jsou umístěni na stejnou úroveň, protože to je jejich cíl. So that's why Prabhupada, in case you're wondering why Prabhupada always stressed the not only Prabhupada, but Lord Chaitanya Mahaprabhu stressed the danger of Mayavad philosophy. Takže pokud vás to zajímalo, tak tohle je ten důvod, proč šla Prabhupád, a nejen on, třeba i Chaitanya Mahaprabhu, vždycky zdůrazňovali to nebezpečí mayavádské filozofie. Lord Chaitanya Mahaprabhu said, Mayavadi bhasya shunile hoya sarvanash. That if one hears the Mayavad philosophy, everything is destroyed. Chaitanya Mahaprabhu řekl, že pokud někdo naslouchá mayavádské filozofii, tak všechno je zničeno. He rejected the association of his dear disciple Mukunda because he was listening to some Mayavadi philosophers. On se stranil společnosti svého drahého oddaného Mukundy, protože ten naslouchal nějakým mayavádským filozofům. So those who are listening to kirtaniers, be careful, they might be Mayavadis. Ti z vás, kdo poslouchají jako kirtanias, tak si dávejte pozor, protože oni můžou být majavády. You may be admiring their singing, but they're Mayavadis. Možná se vám líbí jejich zpěv, ale oni můžou být majavády. So inevitably we're glorifying the Mayavadis, and that will have a detrimental effect on our spiritual life. Nevyhnutelně potom budete obdivovat majavády a to bude mít destruktivní účinky na váš duchovní život. Even the general devotees should not try to preach to the Mayavadis. Normální oddaní by se ani neměli snažit kázat majavádím. A very advanced devotee may be able to preach to them and convince them and to change their hearts like Lord Chaitanya Mahaprabhu did. But for general devotees, it's dangerous. Velice pokročilý oddaný může být schopný jim kázat a přesvědčit je a změnit jejich srdce, jako to dělal pán Chaitanya, ale normální oddaný by se tomu měl vyhýbat. In discussions with Sri Chaitanya Mahaprabhu's secretary, Swarup Damodar,
he pointed out that even if one is very advanced, if he hears the Mayavad philosophy, he can fall down. A v rozhovorech Šrí Svarupy Damodara je uvedeno, že dokonce i když je oddaný velice pokročilý, tak může poklesnout, když naslouchá mayavádské filozofii. It's like there are different renditions of Mahabharata or Ramayana or Krishna's pastimes or what have you. But they may be presented by Mayavadis, therefore devotees don't want to see them or participate in them. A existuje mnoho různých jakoby znovu vydání Mahabharáty, Ramayany nebo i Kršnových zábav, čehokoliv, které ale můžou být prezentovány Mayavadimi a proto se podaní vyhýbají. Mayavadi Krishna aparadi, they're aparadis, they're offenders to the Lord. Oni dělají přestupky proti Pánu. We don't keep association with offenders. A my se s těmi, kdo dělají přestupky, nezdružujeme. But rather, we try to rectify them as far as possible. Místo toho se je snažíme napravit do té míry, do jaké je to možné. By distributing books to them. Tím, že jim dáváme knihy. Because the Mayavadis, if they read this philosophy so nicely presented, there's some chance. Protože Majavádi, když si přečte tuto filozofii, která je tak pěkně podaná, tak je tu jistá šance. It's like we should study the Chaitanya Charitamrita, how Lord Chaitanya Mahaprabhu defeated the sannyasi and all of his 50,000 followers. Jako například čteme v Chaitanya Charitamritě, jak pán Chaitanya obrátil vlastně toho sannyasího a jeho 50 000 následovníků. He defeated them with philosophy. On je porazil filozofii. So, philosophy is part of our Krishna consciousness movement. A filozofie je součástí našeho Kršna vědomého hnutí. That's why Prabhupada introduced the classes in the morning and the evening, because we need to hear philosophy again and again, so that for ourselves and for preparing ourselves for defeating others. Proto Šla Prabhupád zavedl tyto lekce ráno a večer, protože my potřebujeme naslouchat filozofii, jak kvůli nám samotným, tak kvůli tomu, aby jsme potom byli schopni přesvědčit ostatní. And we have all these books, they're meant for reading. A máme hodně knih, které jsou určeny k tomu, abychom je četli. So Bhagavan is a person. Takže Bhagavan je osoba. He has all opulences. Má veškeré bohatství. In Bhagavad Gita, Krishna says, Brahmano hi pratishtaham amritasya vayasya. I am the basis of the impersonal Brahman. V Bhagavad Gita Krishna říká, že je základem neosobního Brahmanu. They say that the ultimate is the impersonal Brahman. Oni říkají, že v konečném smyslu je nejvyšší ten neosobní Brahman. But Krishna says that I am the basis of the impersonal Brahman. Ale Krishna říká, já jsem původem neosobního Brahmanu. The impersonal Brahman is his effulgence. Neosobní Brahman je jeho záře. He is the source of all light in luminous objects. On je zdrojem všeho světla. Otherwise we have to throw Bhagavad Gita completely out. Everything Krishna says in Bhagavad Gita. Jinak musíme úplně zahodit Bhagavad Gitu a všechno, co v ní Krishna říká. The impersonalists would like to do that. A to by se impersonalistům velice líbilo. They prefer the Upanishads where they can give their interpretation. Oni mají radši Upanishady, protože ty mohou interpretovat. It's difficult for them. But still they try, even with Bhagavad Gita. Je to pro ně složité, ale stejně se snaží, a dokonce i s Bhagavad Gitou. One famous commentator, he said, when Krishna says that always think of him, become his devotee, worship him, he doesn't really mean the person Krishna, he means to the unborn within Krishna. Jeden filozof říkal, že když Krishna říká jako mysli na mě, tak nemyslí jako mě, jako Kršnu, jako osobu, ale něco věčného, nezrozeného v Kršnovi. So, that's offensive. A to je přestupek. Because Krishna, his form, his body is not material with an inside and an outside with a soul and material elements. Protože Kršnovo tělo není hmotné jako s nějakým vnějškem a vnitřkem
A není tam rozlišeno na duši a nějaké tělo z hmotných prvků. Etach chidat makam, the important words here. Etach chidat makam jsou ta důležitá slova tady. That spiritual, for the Supreme Personality of Godhead, spirit and matter, there's no difference. Pro nejvyšší osobnost božství není rozdíl mezi duchem a hmotou. He can turn matter into spirit and spirit into matter. On může jako přetvořit hmotu na ducha a zpět. Just like an electrician can turn electricity, he can make it hot and he can make it cold. Jako elektrikář může vzít elektřinu a přetvořit ji na teplo nebo na chlad. He has the power to use the energy of electricity for both. On má moc použít tu sílu elektřiny na obojí. So, just like the stone, Arche Vishnu Shiladir Gurushu Narmati Vaishnave Jati Buddhi, the stone deity is also spiritual. Jako božstvo, které je z kamene, je také duchovní. Why? Because Krishna has kindly appeared in that stone form. A proč? Protože Krishna se svou milostí zjevil v této podobě z kamene. Someone may say, but it was a big stone. Now you're saying that stone has become spiritual. How is that? A někdo může říct, předtím to byl jenom velký balvan a teď jako najednou říkáte, že to je duchovní, tak jak se to stalo? Because Krishna has appeared there. Protože Krishna se tam zjevil. Wherever Krishna appears, it becomes a spiritual place. A kdekoliv se zjeví Krishna, tak se okamžitě z toho stane duchovní místo. Anything that associates with Krishna, the Supreme Spirit, becomes spiritual. Cokoliv ve spojení s Kršnou, nejvyšším duchem, se stane duchovním. Even demons, the most vile demons, when they are touched by Krishna, they become fit to go to Vaikuntha. Dokonce i démoni, i ti nejstrašnější démoni, pokud se jich dotkne Kršna, tak se kvalifikují k tomu, aby vstoupili na Vaikuntu. The analogy is that an iron rod, when it's placed into the fire, it attains the qualities of the fire. Se dává ten příklad, že když vezmeme ocelovou tyč a dáme ji do ohně, tak ona získá vlastnosti toho ohně. By association. Tím sdružováním se. So, Krishna has transformed the stone into complete spirit. Kršna takhle přetvoří ten obyčejný kámen v duchovní objekt. And one who utilizes his material body in the service of Krishna, that material body is no longer material, it's transformed into spirit. A pokud někdo používá své hmotné tělo ve službě Kršnovi, tak to tělo už není dále hmotné, ale stává se duchovním. Material ingredients such as food, when offered to the deity of Krishna, become spiritual prasadam. Různé hmotné věci, jako například jídlo, které obětujeme Kršnovi, se stává okamžitě duchovním. Everything, including money, when it's used in the service of Krishna, becomes spiritual. Cokoliv, co se použije ve službě Kršnovi, například peníze, se stává okamžitě duchovním. Therefore the devotees call money Lakshmi, because she's the goddess of fortune. This is her energy, but they know that there's a person behind this energy. Proto oddaní říkají penězům Lakšmi, protože oni chápou, že je to jako její energie, ty peníze, a že za těmi penězi v konečném smyslu je osoba. Lakshmi is the energy, the Shakti of Vishnu. Lakšmi je energie Shakti Vishnua. The devotees can see everything behind the apparent impersonalness. They can see that there's persons. Oddaný vidí, že za tou zdánlivou neosobností všeho jsou ve skutečnosti osoby. And those who cannot see that, they're less intelligent. A ti, kteří to nedokážou vidět, jsou méně inteligentní. They're foolish like little children. Jsou takový blázniví jako malé děti. When you take a child to the department store and the door opens up when you get near it, for the child it's like magic. Když vezmete dítě do obchodáku a tam se před ním automaticky otevřou ty dveře, tak pro něj to je jako nějaké kouzlo. But for the adult, they know that behind this arrangement that appears impersonal, there are persons, they made the connection, they set up the monitor, they built it, it's all personal. Ale dospělý člověk ví, že za tímto
zdánlivě neosobním uspořádáním jsou nějaké osoby, které tam zapojily ty fotobuňky a všechno to spojili dohromady, aby to fungovalo. Thank you very much. Any questions? Děkuji vám moc krát. Nějaké otázky nebo diskuze? V knize Vědecké poznání duše Šrila Prabhupada píše, že bychom se měli vyhýbat zpívání svatým jménům, již se dotkla Hadiklama, a ve Šrimad Bhagavatamu, tuším ve třetím zpěvu, vysvětluje, že taky v jednom významu, že mléko, jehož se dotkla Hadiklama, zvyšuje ještě účinky jedu toho hada. Jak začátečník ve vědomí Krišny pozná takovou osobu, která... In the book, I think it's called Path to Self-Realization in English, there is written that we should not listen to, holy name because of from Mayavadis and because the milk that is touched by the tongue of the serpent is becoming, it's just strengthening the poison. But how can a devotee who is just on the beginning, know that he's listening to such a person? Wow, we hear from Vaishnavas in ISKCON. Musíš naslouchat od Vaishnavů v ISKCONu. There's not enough singers in ISKCON to hear? Není tady dost zpěváků, od kterých naslouchat? We have to hear from outsiders? Musíme poslouchat od někoho zvenku? Prabhupada didn't want us hearing from outsiders. Prabhupada nechtěl, abychom naslouchali od někoho zvenku. Any other point? Ještě něco? Yes? What features of impersonalism can possibly appear in the life of a devotee, at least the major ones, that we can be on guard? Jaké vlastnosti nebo jaké podoby impersonalismu vlastně se mohou objevit v životě jako toho většinového oddaného, před kterými bychom se měli mít na pozoru? There's one group, they split off from ISKCON and they stopped worshiping the deity. Je taková skupina, která se oddělila od ISKCONu a přestala uctívat božstvo. Now they may have rationalized that it's not suitable for the common man and people don't understand it, therefore let's eliminate it. Oni mají takové argumenty, že to není vhodné pro obyčejné lidi a oni to stejně nechápou, takže se toho prostě zbavíme. That's a big problem. A to je velký problém. You just eliminated Krishna's form. Právě jste vyloučili Kršnovu podobu. We need to worship Krishna's form. My musíme uctívat Kršnovu podobu. Otherwise, what will you meditate on? Protože na co je budeme jinak meditovat? The nothing? The impersonal? Na nic? Na něco neosobního? So how will you meditate? How will you love the impersonal one? A jak teda můžeme meditovat? Jak můžeme milovat něco, co je neosobní? How will you offer your food if you don't have deities? Jak chcete nabízet nějaké jídlo, když nemáte božstva? What will you offer your food to? Komu budete to jídlo nabízet? You won't offer it. Nebudete ho nabízet. Because everything is one. Protože všechno je jedno. So it's very dangerous to give up deity worship. Vzdát se uctívání božstev. Or to think that the spiritual master is unnecessary, he's just material. Nebo si myslel, že duchovní mistr není zapotřebí, že to je Practically all religious teachings, when they see the gurus being respected so much, they say this is just worshiping an ordinary man. Je to tak se všemi jako náboženstvími, když někdo vidí, že je guru velice uctíván, tak říkají, no to je jenom prostě nějaký obyčejný člověk. They say we only worship God, we don't worship men. My uctíváme jenom Boha, my neuctíváme žádné lidi. Oh, where's your God? Let's see him. Tak uctíváte Boha, tak ale nám ho ukažte. Can they show us God that they worship? Můžete nám ukázat toho Boha, kterého uctíváte? No form. Nemá žádnou podobu. So they say they worship God, but when it comes to the practical test, where's that God? Where's his form that you're worshiping? Takže oni říkají, že uctívají Boha, ale potom neprojdou tím praktickým testem, tak nám ukažte tu podobu Boha, kterou uctíváte. So because they've made God impersonal, they also make the guru or the representative of God impersonal. Protože oni udělali z Boha něco neosobního, tak také z jeho zástupce udělali něco neosobního. These are some, there's many. Everything. To je něco málo, ale samozřejmě je toho mnohem víc. We can study the books and
we can analyze minutely how everything is dangerous, this impersonalism. Můžeme studovat knihy a zjistit, že všechno, každý detail tohoto impersonalismu je velice nebezpečný. Yes. Můžeme říct, že i křesťanství, který nemá žádný konkrétní rysy Boha, je impersonální náboženství? Can we say that Christianity is also an impersonal religion? Not originally, not from coming from Jesus Christ. Ne, původně nepochází to od Ježíše Krista. But it's been misinterpreted. Ale bylo to dezinterpretováno. So yes, the original teaching was very nice, but impersonalism has influenced it tremendously. To původní učení bylo jako správné, ale potom ho ovlivnil impersonalismus. Now Prabhupada preferred Catholicism to some degree over the other branches. Kabbalism? Jo, Prabhupada preferoval vlastně katolismus před těmi ostatními větvemi. Because they accepted some aspects of the form of God. Protože oni přijímali jisté aspekty podoby Boha. But gradually things have become Mayavad influenced. Ale postupně je všechny ovlivnila Majaváda. The form, even some don't accept the form of Jesus in their worship. Někteří už dokonce neuznávají ani podobu Ježíše ve svém uctívání. Some religions say that if you bring the graven image, then that is idol worship and it's of the devil. Dokonce některá náboženství říkají, že pokud vy si přinesete nějakou rytinu toho Boha, tak to už je uctívání model. And they think it's quite suitable to kill such persons who worship idols. A pro ně je, jako oni považují za vhodné, aby takové osoby jako modláři byli zabiti. But that's not what their scripture says. Ale to není, co říká písmo. The scripture says, if you worship any other image of any creatures in the air, on the earth, or in the water, or under the ground, that is idol worship. Ale to není, co říká jejich písmo. Jejich písmo říká, že vy si nesmíte Boha spodobnit ničím žádnou jinou bytostí, ať už ve vodě, na zemi nebo ve vzduchu. We agree with that. A s tím my souhlasíme. But it doesn't mean that God's form is not spiritual. He has his form and it's completely spiritual. Ale to neznamená, že Bůh nemá svou podobu. On má svou podobu a ta je naprosto duchovní. If we worship a material form, that's an idol worship. Pokud uctíváme nějakou hmotnou podobu, tak to je modlářství. And that's forbidden. A to je zakázané. But because they don't have a clear conception of God, his form, therefore they throw out all forms. Ale protože oni nemají jasnou představu o podobě Boha, tak vyloučili všechny podoby. Any other points? Yes. How is it certain for a beginner in devotional service that when he is listening to an ISKCON devotee that he is not contaminated by Mayavad, because history shows that even if we are ISKCON devotee, we can be contaminated by Mayavad, or some ISKCON devotees that associate with Mayavadis. Takže jak může ten začátečník rozlišit, když teda už naslouchá jenom od těch iskonských oddaných, jak může zjistit, že taková osoba není nakažená Mayavádou, protože historie ukazuje, že dokonce i iskončtí oddaní naslouchali od Mayavádích nebo se jim znečistili. Check with your temple president. Tak se zeptej jejich temple prezidenta. That solves it. Toto vyřeší. Don't you agree? Nemyslíš? Yes. Okay. Zapadá paramatma do osobného aspektu najvyšší božství? How does the Paramatma aspect fit into the personal conception of God? It's partial realization of the personal aspect. Je to taková částečná realizace toho osobního aspektu. Because the idea is that Lord Vishnu in his four-handed feature is in every atom. Protože to vlastně znamená, že Pán Višnu ve své čtyřruké podobě je v každém atomu. So that's a wonderful step from impersonalism, thinking that everything's just energy. Now we've understood that there's a person who's the source of all this energy. Takže je to velký krok vlastně od toho Brahmanu, což je jenom energie,
k nějaké osobě, která je zdrojem této energie. So all the Vaishnavas who worship Vishnu, they're all categorized into one group. Proto všichni Vaishnavové, kteří uctívají Višnua, jsou jakoby spojeni v jedné skupině. But among the Vaishnavas, there are those who worship Krishna directly. Ale i mezi těmito Vaishnavy jsou někteří, kteří uctívají přímo Kršnu. Especially the Gaudiya Vaishnavas, they're Krishna worshippers directly. Zvláště Gaudiya Vaishnavové uctívají Kršnu přímo. And even more specific, those who worship Radha Krishna, they're especially, because Krishna is the source of all incarnations. A zvláště ti, kteří uctívají Rádu a Kršnu, protože Kršna je zdrojem všech inkarnací. Ete changsa kalapung sam Krishnastu Bhagavan Swayam. After all the incarnations, or not all, but many of the incarnations were described in the Bhagavatam, then that statement that all these incarnations are either portions or portions of the plenary portions of the Supreme Personality of Godhead, and the original source is Krishna. Poté, co Bhagavatam vyjmenovává ty hlavní inkarnace, tak říká, že všechny tyto vyjmenované inkarnace jsou buď úplné části nebo části úplných částí nejvyššího pána, a to je Kršna. Paramatma feature is an expansion, a part of Shirodakashayi Vishnu, who's a part of Garbhodakashayi Vishnu, who's a part of Karnodakashayi Vishnu, who's a part of Sankarshan Pradumna, the second quadruple expansion, who's a part of the first quadruple expansion, who's a part of Balaram, who's a part of Krishna. Takže You got all that? I try. Takže nadduše Paramatma je expanzí Kshirodakashayi Vishnua, který je expanzí Garbhodakashayi Vishnua, který je zase expanzí Mahavishnua, který je expanzí vlastně té druhé čtveřice, která se expanduje z té první čtveřice, která se expanduje zase z pána Balaráma, který se expanduje z Kršny. Thank you. We worship that Krishna, who's the source of everything. A my uctíváme tohoto Kršnu, který je zdrojem všeho. There is a difference. A to je ten rozdíl. And there is a special attainment or a special reward for those who worship Krishna directly. A pro ty, kdo uctívají Kršnu přímo, je připravena taková speciální odměna. Although the Vaishnavas don't decry those who worship the other features of the Lord, because there's no difference, but then there is some difference as well. Vaishnové samozřejmě nesnižují ty, kdo uctívají ty ostatní jako podoby Kršny, ale vždycky tady je takové speciální to uctívání Kršny přímo. There's Chaitanya Charitamrita gives many nice discussions about the differences as well. Chaitanya Charitamrita také diskutuje ty různé rozdíly. Even between Vishnu and Krishna. Dokonce i mezi rozdíly mezi Višnuem a Kršnou. Srila Rupa Goswami points out that Vishnu has 60 out of 64 qualities, and those 4 qualities only Krishna has. Srila Rupa Goswami poukazuje na to, že vlastně Višnu má 60 vlastností z těch 64 vlastností, které má Kršna, ale ti 4 zbývající vlastnosti má pouze jenom Kršna. Any other points? Ještě něco? I worship Krishna, Vaishnavas and Guru in improper, ignorant, or whimsical way. Is it influence of Mayavada? Pokud nějaký Vaishnava uctívá Kršnu, nebo Pokud já uctívám Krishnu, Guru a Vaishnavy vymyšleným nebo rozmarným způsobem nevědomosti, jestli je to vliv Mayavady. jo, takže pokud já budu uctívat Višnua nebo Kršnu a Guru a nějakým vymyšleným nějakým způsobem podle sebe, tak jestli to je vliv Majavády. Can be, Může to tak být? or can be influenced by material desires, Nebo to může být výsledkem hmotných tužeb? or can be influenced just like the Prakrita Sahajiyas, they worship, but they have their own way of worshiping, not proper according to the Shruti and the Smriti and the Puranas.
jako ti Prákrita Sahajiyové, kteří sice uctívají, ale uctívají svým vlastním způsobem a ne podle smrti, šruti a purán. Shruti smrti puranadi pancharatra vidim vina akantiki harer bhaktir utpataya kalpate. They create disturbances in society. Oni pouze rozrušují společnost. So we can analyze, if we like, where the deviations are. My pokud chceme, tak můžeme zanalyzovat, kde jsou ty deviace. And our great acharyas have done that. A naši velcí acharyové to dělali. And we're thankful to them for pointing out the deviations. A my jsme jim vděční za to, že vypíchli ty deviace. They save us from the pitfalls of going into deviation. Protože oni nás tím zachránili z toho, aby jsme spadli do nějaké z těch deviací. Thank you very much, Srimad Bhagavatam ki jai. Danavir Goswami Maharaj ki.